Všechny vás tu vítám u dnešního nového videa, ve kterém bych se vám ráda pochlubila s několika věcmi, které se udály v těch posledních 6 měsících, kdy jsme se neviděli ani neslyšeli a jsou to opravdu skvělé novinky, především pro mě a určitě v návaznosti na to i pro vás, protože jedna z těch nejlepších věcí, která se vlastně udála, tak je jednak to, že jsem v létě měla v rámci své školní veterinární praxe možnost vycestovat na velmi specializovanou ptačí kliniku, která se nachází v Americe, konkrétně v Kalifornii, kousek od San Francisca. Jmenuje se Medical Center for Birds a její majitel a vlastně ten můj supervisor téhleté mojí praxe, tak je vlastně světoznámý veterinář Brian Spear, který je editorem a autorem mnoha kapitol tady v téhleté mojí úžasné veterinární bibli ptačí medicíny. Takže pro mě to bylo opravdu úžasné setkat se vlastně s tímhletím člověkem, který pro ptačí medicínu udělal takových věcí a neuvěřitelně ji posunul dopředu. A právě i na této klinice, která se specializuje a přijímá pouze ptačí pacienty, tak se neustále snaží tu ptačí medicínu posunovat dál a posunovat za hranice toho, o čem jsme si mysleli doposud, že je nemožné, tak on prostě svým nadšením, svými zkušenostmi a svým přístupem nás často vyvedl z omylu a dokázal, že věci jsou možné a že jsou možné vlastně i v té ptačí medicíně, i když se bavíme prostě o papoušcích, kteří jsou často velmi malí, často velmi těžce nemocní, když už na kliniku dorazí, tak přesto mě tato praxe neuvěřitelným způsobem nadchla a přesvědčila, že vlastně jednak je neustále se co učit. Prostě v naší praxi, veterinární praxi, to učení nekončí a pokračuje po celý život. A zároveň to, že vlastně i ta medicína ptáků se může v dnešní době velmi přiblížit vlastně medicíně psů a koček. A jsme nyní schopní zvládnout a preventivně pomoci, diagnostikovat a léčit vlastně obrovskou škálu onemocnění, o kterých třeba i co jsem byla tady po Evropě, tak jsme neměli ještě takové velké ponětí, nebo byl někdy problém s tou terapií nebo diagnostikou. Tak opravdu v té Americe tam jsou prostě o krok dál a tím, že mají každý den spousty pacientů a opravdu se specializují jenom na ty ptáky, tak je to skvělé místo na to se prostě naučit co nejvíc o těchto úžasných ptačích tvorech a jejich medicíně. Takže to bylo moje léto, jedno z mých nejkrásnějších let v životě, i když si teďka můžu říct skoro o každém létu, nicméně tady to bylo opravdu srdcovka a zároveň teda hnedka na to léto tak jsem navázala posledním státnicovým ročníkem na veterinární univerzitě, takže aktuálně mám za sebou již druhou státnici úspěšně splněnou, 3 mě ještě čekají v průběhu celého vlastně školního roku probíhajícího. Nicméně už jsem zpátky a těším se vlastně na to, až budu všechny ty znalosti, které jsem jednak nabyla v Americe a jednak vlastně v tom mezičase dalším samostudiem, až s vámi zase budu moct sdílet a teď se určitě můžete těšit na další videa a další obsah. Takže určitě, pokud ještě nemáte, pokud jste třeba noví na tomto kanále, dejte like, dejte odběr, můžete mě najít i na Facebooku nebo na Instagramu, takže se určitě vyplatí tyto kanály sledovat. No a já se na vás budu těšit i za pár dní u příštího videa, tak brzy na viděnou.